Tu se šuplíka, tu šuplíku z dalšího zase Craft Goda, dalšího boha z Minecraftu, ale lidi, dneska budeme pokračovat dál, protože dneska jsem přišel úplně na jednu super zbrusurovou věc, která je fakt super. Nicméně lidi, hned vám to ukážu. Vlastně jde o to, že jsem vlastně přišel na to, jak se udělá uhlí. Jo, jednoduše, jak byste reálně asi si mysleli, že jako v reálu, jak se asi udělá uhlí. Tím, že máte vlastně rostliny a ty na ně vlastně dáte nějaký ten tlak a podobně. Takže jsem udělal vlastně tlak, pressure, a ten jsem dal právě na tyhle ty rostliny. A vytvořil se mi koul. Parádička, co? Jako celkem jsem si tady tím byl jako chvilku rozmýšlení, ale pak mi to vlastně takhle napadlo. Takže díky bohu za to. Nicméně právě díky tomu, že máme ten koul, tak vlastně můžeme udělat ještě i to, že vlastně můžeme právě udělat teda to, ten olej nebo to, tu ropu, no chápeme se. Protože já mám takovej pocit, že když vlastně dáte uhlí plus vodu, to mám tady, protože logicky, uhlí plus jako voda, že budete mít kapalnou černotu, chápeme si, takže prostě máte olej. Ano, je to tady. A krásně to fungovalo, jsem za to spokojený. Takže asi tak lidi, no takhle krásně na začátek máme takhle dvě věci, úžasný. Nebo dvě věci, jakoby uhlí a olej. A zároveň plant potřebujeme na to, abychom ho dali i sem, takže zrovna ho beru taky. Nicméně lidi, samozřejmě, ale pokud se budete ten díl líbit a chcete vlastně ještě možná pokračování, protože já si myslím, že dneska na 100% ještě nebudeme končit, protože pak ještě nahoře máme jedno takový další pokračování, kdy jsme teda ještě nebyli tamhle nahoře. A já vůbec reálně nevím, jak se to máme dostat, tak to bude celkem zajímavý, tak už hodně like, a když tady bude by tomu nějakých těch prostě 800 likeů, jako vždycky, bude to fakt parádní, protože vidíte, že Craft Go se vám opravdu hodně líbí, a dokonce se mě ptáte i kde jako jsem stáhnul tu mapu a podobně, vidíte, ta mapa je na Minecraft Marketplace, na bedrockový edici Minecraftu, takže jo, musíte si tu mapu koupit, bohužel, no, co se dá dělat. Nicméně, jdeme se to vrnout. Máme tady teda plant, máme tady teda krásně rostlinky, skvělý, a zároveň teda ten olej musíme teda dát montáčko sem, tak schválně. OK, máme teda takhle krásně olej, takže máme vlastně továrnu jakože hotovou, pokud se teda jako nemýlim. Možná jako jenom kouknu sem a jsem tak koukal, tak jo, tady je to taky všechno hotový, takže celá továrna by měla být hotová lidi, super. V tom případě, mohli bychom podle mě teda vytvořit asi i to auto, protože já si myslím, že auto na 100% se bude tvořit pomocí toho, že uděláme právě ten olej, nebo máme ten olej, vlastně pohonné hmoty máme a do toho dáme teda tu káru, ten minecart, nebo co to tam máme, že jo. Počkej, ale jak jsme vlastně dělali minecart, já vlastně minecart už nemám, minecart jsme dělali vlastně pomocí tohodle, ok, a dáme k tomu teda tohleto a máme auto, yes lidi. Máme auto, takže stačí, když vezmeme teda to auto, hodíme ho teda tam a uvidíme, co se na tady teda teďko spavne. Jestli tady se nám spavne auto, ve kterém můžeme jezdit, tak to bude vážně topovka, ale myslím si, že spíš asi ne, hele. O, tak jakože jo, no já jsem si myslel, že to bude jenom takhle z bloků, ale jezdit v tom nemůžem, tak nic, to je škoda, já jsem čekal, že můžem, nevadí. Ale dobrý, máme tohoto vyřešení, takže tohoto máme. A vlastně poslední věc, co tady teda máme vytvořit, tak je tady moment, to je teda battle. A jak máte sakra vytvořit battle? To teda nevím, pomocí podle mě dvou mečů nebo něčeho takovýhleho? Vůbec nevím, ale budeme na to muset asi potom někdy později přijít, ale zatím teda mě přijde, že asi jako asi na to nepřijdem. No, nevadí. My teďko bychom teda mohli jít tady takhle nahoru, protože tady nahoře v té části, jak jsem vám to sliboval i minule, že tady tu část bych chtěl taky dneska dělat, protože tam jsme toho jako moc jako nevytvořili zatím, pak tam máme i ty doly, co si tak pamatuju, takže tohle bychom teda taky mohli nějak pořádně jako projet, že bychom tady mohli spoustu těch elementů ještě vytvořit. Takže jsem na to celkem zvědavý, co a jak, nebo jak se nám tady vlastně bude dařit. Hele, jdeme se do toho vrhnout, koukneme se nejdřív tady na tohletom povrchu, co a jak tady máme. Jestli tady vůbec můžeme něco nějak pustit, se ještě jako vytvořit. Tady koukám, máme nějakou cedulku, hele, warrior. Consider getting a sword before creating warrior. Aha, počkej, takže máme teda prý zvážit, jestli nechceme náhodou ještě předtím, než uděláme toho warriora, tak jestli nechceme náhodou udělat, jako meč, jo. Že třeba možná ten warrior po nás půjde, což jako reálně nebude moc dobrý, no uvidíme. Ok, hele, tak nevím ani jak bych dělal meč, ale možná bychom potom mohli vzít, že tool a iron a dát to do sebe a mohl by z toho být prostě meč možná, no uvidíme. A tady koukám je flight. Jakože lítání? Jak sakra chceš vytvořit lítání, to by mě celkem zajímalo, no to ještě teda fakt nevím. Tady máme ty beacony, to vím, ale jinak tady to teda moc jako není, co tady máme dole?
je dobrý, že tady není žádný ten full damage. Tady vím, že ještě jedna věc, tady, no, možná dvě věci, nevím. Jedna věc. A to je Envilka. Envilku, to podle mě nebude problém, ne? Počkej, když dáte možná metal a práci, tak máte tool, jasně. Jak chcete jinak udělat Envilku? To jako pár s tím metalem bych dal jako něco dohromady, protože co si budem? No počkej, metal a tool, tak to nej ten sword taky, jak jsem si teda myslel. Co tak dát člověka a to taky ne, tak tohle bude celkem zajímavý. Jak teda mám sakra vytvořit Envilku? Co je vůbec tady? Tady vím, že jsme taky dávali heat jakože teplo a pak chlad. Krásu, jak máte udělat sakra heat? To jsou jako, chápu jako klasický elementy jo, ale prostě jak to máte sakra vytvořit jako teplo a chlad. Jako samotný element, chápeme se jo, to fakt jako nevím. Takový jako trošku zvláštní no, nevím, hele přičkej, zajdeme tady tady dolů. Tady máme coal, coal už jsme vytvořili. Jenže my potřebujeme ten tlak já jsem vytvářel pomocí teda tohodle pressure a dáme k tomu teda tohleto a máme coal, ok. Takže coal máme hotovej, to je super. Co máme tady? Tady máme diamant, no diamant logicky, když dáte teda pressure na coal, tak byste měli mít diamant, předpokládám, protože když právě, že stlačíte coal, tak na uhlí, tak prej se z toho dá udělat právě jako diamant, to jsem někde prostě slyšel, nevím už jako kde, ale podle mě to tak na 100% bude, hele. Takže hele, uhlí, ano, a ten tlak teda taky se divím, že tady furt neustále jako takhle nějak jako nemáme, hele, počkej, myslím, že to takhle bude fungovat. Jo, máme diamant, super. Co máme tady? Rail dokonce. Takže budeme moct mít nějaký vláček, to bude hustý. No to jsem zvědavej. Tady nějaký důlního šotka. Mushroomku potom si můžeme udělat, ok. Skeletona. Chci se krát udělat skeletona. To vůbec nevím. Spidera. Chcete udělat pavouka, lidi? To neuděláte asi z animal. Ani toho netopejra, sakra. To se mi teda jako přestává líbit tohleto. Hele, počkej, jdeme teda k tomu diamantu. Diamant dáme sem, ok. Nejednou jsem teď začínal spavnout diamant. Tady máme sejra. Cheese. To bude něco s tím mlíkem, ne? Protože logicky. Možná pressure, jakože tlak, dát na mlíko. To by mohlo lidi reálně vytvořit možná sejra, ne? Protože to takhle se přece dělá sejra, ne? Nebo jako aspoň já si to tak myslím, jako já nevím. Počkej, ale to by fakt jako chtěl nějak. Jo, ten tlak já si musím vytvořit, já ten tlak tady furt neustále hledám. Ale když dáme právě tlak a mlíko, tak to není sejra. Tak to mi teda řekni sakra, jak chceš udělat sejra, to fakt teď nevím. To, nebo počkej, není to tahadou teplo? Ne, teplo to taky nebude, slunce ne, ne, btf, já tady spouštím úplně, dávám dohromady úplně kompletně všechno, nic mi z toho nevychází, boha, ani voda. Kurňa! Počkej, proč mám ten cold? Já mám cold lidi a já ho tam nahoře nedal. Jak jsem sakra udělal cold? Já ani nevím, jak jsem sakra udělal cold. A ten heat podle mě na 100% taky nemáme, ale... Nebo jo? Já teď nevím. Já vůbec nevím o tom, že bych to měl mít. Jakože to mám v inventáři prostě. Heat podle mě... Ne, ten nemám. Tak počkej, tak ten cold tam teda jako aspoň dáme a třeba se mi tím něco nového otevře, jo? Budu v to tajně doufat, prosím. Ježíš, zase hořím, dík se toho nedotkne. Boha. Takže cold je to tady. A... OK, teď jsem to tak krásně udělal, co takhle dát cold a ohýnek. Ne, tím se nám nevytvoří jakože teplo. Ani slávou, to je celkem škoda, že to takhle nefunguje. Kurňa. To je fakt škoda. To je fakt škoda, a hezký modrý oheň teda vám řeknu. Tak teda heat teda fakt nevím. Envilka mě ještě napadla pomocí metalu a ohně, takže díky bohu za to. Tohoto teda máme takhle vyřešený a můžu teď teda dát tu envilku a... Jo, takže tohoto máme teda pořešený a tu místnost, nebo místnost, toto místo máme teda tím pádem asi hotový, předpokládám, protože nic jiného mě tady už jako nenapadá, co bychom tady k tomu mohli teda připojit, díky bohu, protože máme další
část krásně hotovou. A ohledně tu Sejra mě tak jako napadlo, oh yes, funguje to. To mě jako napadlo, ne že tlak, ale dát tam prostě jakože čas, že by to možná takhle mohlo jako fungovat. Ale ne, že ne, jako nějak jsem jako ani nečekal, že to teda bude jako fungovat, ale chtěl jsem to zkusit. A evidentně jsem to trefil, takže díky bohu, jako. OK, hodíme to tady. Sejra, OK. A nechápu, proč tady máme sakra Sejra. Neříkej mi, že tady za chvíličku budu mít nějaký krysy. Mám tady pár lidí nápadů, protože jakoby napadlo mě, když tady máme život, co takhle vytvořit smrt? A smrt mě maximálně napadá pomocí toho, že dáte člověka a čas. Což by mělo dávat logiku, že by to měla být smrt. A co takhle vytvořit právě nějakého protivníka proti člověkovi? Tak dáme smrt a člověk a co nám to schválně vytvoří? Aha! Skeleton, yes, takže máme skeletona, toho tam teda instantně dáme. A další věci, co mě ještě napadly, jako co jsem tady teďko tak jako si říkal, že by mohlo znova mohlo jít do sebe, tak uvidíme, jestli to bude fungovat. Tak na ten flight, jakože lítání, tak logicky si představíte letadlo, tak možná mi napadlo, že tam dáme auto, protože to je jediný vozidlo, kterým tady máme, a dáme tam vzduch. A máme flight, máme elytru, logicky. OK, a pak mi tady napadlo ještě dát teda toho netopejra, protože máme netopejra, tak je to samozřejmě zvíře a žije v noci. Logicky je to netopejr, nice. Lidi, tak to se mi teda podařilo, to jsem teda nečekal, že to dáme takhle všechny tři najednou, myslel jsem si, že budu mít jenom takhle jako nějak třeba dvě maximálně. Tady dáme skeletona. Bude po mně nebo ne? Nejde po mně, hustý, ty krásová, to si vyfotím, dej úplně skeletona, easy. To jsem rád. Dobrý. OK, to bychom teda měli. Dej, ještě Spidera musíme vymyslet. Jo, jak dáme Spidera? To bych chtěl. Neudělali jsme nějaký silk nebo něco takového? Myslím, že ne, no. Nicméně, tady dáme netopejra, krása. A dáme ještě teda ten flight teda nahoru. A budu doufat, že to teda taky nějak bude fungovat. Jinak potom už to tady bude mít teda hezky takhle hotový. I tu caveku samou o sobě bude mít hotovou. A ještě musím potom vymyslet i ten heat teda, jako ten heat teda fakt jako vůbec, ale vůbec mě nenapadá. Furt jako fakt nevím. Ještě teďko vlastně jsme říkali před chvilkou, že vlastně chceme vytvořit ten sword. Jak bychom vytvořili sword? Vlastně z čeho děláme normálně Minecraftu sword? Dřevo, kámen, iron, diamant, gold. Co takhle zkusit dát dohromady třeba iron, jako metal. Kámen. Možná mohlo jít do sebe, ne? Flight. OK. You can make it fly. Jestli tady máme elytru a že můžeme lítat konečně. Oh, očkej! Takže my se můžeme konečně dostat tamhle na tu zónu. No konečně. Yes, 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 lidi. Takže konečně se můžeme dostat do té zóny, která je tamhle. Tam, co jsou ty ufouni. No tak to se nám na 100% dneska koukneme. Jinak ale ještě uděláme teda ten sword, aha, tak to se mi podařilo tohoto, teda to je to fakt jako skvělý, úžasný. A já se spavnu tady. To si dělám ze mě legraci. Když jsem přišel nahoru a ještě jenom koukám, tady jsem si všimnul, že tady kámo tlak konečně, tak konečně si odemkem tlak. Yes, takhle, šup. Máme tlak, máme pressure. Počkej, tady ještě mám další uličku. Tady jsme předtím vůbec nebyli. Jo, jasný, takže to takhle můžeme obcházet jenom. Lol. Tak tohoto jsem třeba jako rádi ani nevěděl. Můžete mi se chtěl říct, proč nemůžu lítat? Proč mi to nejde lítání? To je fakt docela jaký trošku divný, nepřijde vám to? Mně to přijde celkem dost divný teda, jakože nám, že mi furt neustále nejde lítat. No, ok, uděláme si teda ten meč, jo. Ten meč teda zkusím teda dát, jak jsme říkali. A funguje to fakt, že jo? Počkej, co s mečem? Mám teda meč, jo. Nebojím se ho použít, ale válečníka bychom mohli udělat pomocí farmáře a meče možná, ne? Ne, to neuděláme. Tak jak uděláme válečníka? Jak lidi udělat válečníka? Možná smrt a meč. Nebo člověk a meč. Aha, warrior. OK, OK, tak doufám, že to teda po mně nepůjde, jestli to po mně půjde, jak jsme v řiti. Jo, instantně jde po mně, to si děláš legraci, ne? On fakt jde po mně, zmetek jeden. To si děláš srandu. Ne, kámo, ne, nechoď po mně, hele, počkej, takhle si udělám meč a jdem ho zabít. To je zmetek, mě zabil dřív. Dělej, když už jsme mu dáčko tady, tak já mi teď koukám, jak teda vytvořit teda tu karotku, jak vytvořit toho králíka. Já si pár říkám,
Vlastně karotku my taky nemáme. Máme, počkej, máme karotku. No jak vytvořit toho králíka, tak já bych dal prostě jakože zvíře a karotku. A to by mělo dávat samozřejmě dohromady jakože králíka, ne, prostě já si toho to představím jako. A, yes, králíka máme, takže super. To jsem už říkal v minulém díle, že vlastně takhle já si normálně logicky představím, že se vytvoří králík, ne. OK, máme králíčky a tím pádem máme i ten celý ostrov, bychom měli mít kompletně hotovej. Teda alespoň já nevím o ničem, co by mi tady jako teďko scházelo. Takže doufám, že to máme hotový. Nicméně, ale dáme teda ještě, nebo pořešíme tady ten hořejšek, protože tam teda byly ještě nějaký podle mě věci. Vlastně máme tam toho spidera jako reálně nevím, jak udělat. To se fakt přiznám, že nevím. Vůbec nevím. Nevím, jak prostě udělat pavouka lidi, jako to. Fakt nevím, max má silk s něčím spojit, ale silk nemáme ani. Takže fakt nevím. No a tady dole, jo, tady jsme měli ten heat a já mě už právě jedna věc napadla. Právě jsme to předtím si taky takhle dělali. Co takhle spojit člověka a oheň? Ne, to je tohleto, tak něco jiného. Člověka a teplo nějaký prostě, chápeme se, jo. Jako, jak to udělat, sakra, jak jsme to předtím dělali, právě, že takhle jsme udělali právě jakoby ten chlad. Ale, nějaký teplo, boha, light bulb, to taky ne, to není teplo, že logicky. Jasný, už vím, díky, já to mám v inventáři, boha, jsem dement. Člověk a slunce, heat, OK. Zrovna to tam chci dát, tak na podruhý lidi, dobře, jít a máme ho tam, takže toto máme taky tím pádem krásně hotový a v tom případě já myslím, že teď to máme asi jako hotový komplet, pokud se nemýlim, teda ale aspoň jako já v to doufám. Vypadá to, že máme komplet, to tady hotový, teda skoro hotový, dole teda jako s tím nepočítám. No koukej, já to myslím, že to uděláme tak, že půjdeme teda na tu vesmírnou část, což je tamhle. Dobrý, už mám tu elytru, super, konečně se mi zapla. A jdem se teda dostat sem. Jsme konečně tady, yes! Tak jo, co tady máme, mimozemšťany, OK. Tady máme mecha, jako nějakého robota. Rainbow, duha. Tady máme co? Draka. To si děláš srandu. Firework, OK. A tady lightning, jakože blesky. OK, blesky jsem si myslel, že už dávno máme, evidentně vůbec nemáme. Tak to je hustý, já tady nevím co, jako potom se mi otevře, to se asi potom ještě odemkne. Tak hustý ty krásu, já myslím, že ale tady bychom to ale mohli asi dneska lidi ukončit, protože tohoto bude dělat asi až příště. Tohoto bude fakt jako velká část, na kterou se fakt těším. A možná bychom teda i příště mohli dodělat teda ty zbytky, co nám tady teda neustále jako ještě přebejvají, co nám scházejí. A už bychom měli mít asi všechno, protože příště to vidím asi na poslední díl. Takže jo, asi tak. My se uvidíme ještě příště u nějakého posledního dílu z tohohle Craft Goda a uvidíme se zatím. Čus.